Takže ahoj krašťáci, já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to speciál a je to speciál mého redstoneového světa, který už jste vlastně mohli najít v předchozích verzích na mém kanále. Dnes to je svět Derbyho redstoneový svět ve verzi 3 a zase tady najdete spoustu novinek, které tady dřív nebyly, na který jste se třeba i často ptali a chtěli jste je vidět, ale nemělo cenu je dávat zvlášť do nějakého světa ke stažení, takže proto všechny ty věci se objeví tady v tomhle světě. Taky bych rád poděkoval všem odběratelům a všem, kteří mají rádi, všem příznivcům mého kanálu. Tuším, že se to tam pohybovalo teďka v poslední době nějak kolem 450 odběrů, což je podle mě celkem dobrý výsledek. I když je tady asi spousta lidí, kteří bude namítat, že je to málo. Já si myslím, že je to hodně na to, že se věnuju pouze těm redstoneovým věcem a nedělám vlastně nic jiného, zatímco ostatní YouTubeři dávají hodně let's playů a takovýchhle věcí, což si myslím, že zvedá hodně jejich sledovanost. Takže jako já jsem spokojený s počtem odběrů a pokud bude víc, budu jenom rád. Takže teď už bychom se podívali, co je novýho v tom mým novým redstoneovém světě. Co tady vlastně přibylo. Takže to letno prolítne. Jak už vidíte, tak tady hned po levé straně vidíte tu sporadickou diskutovanou stanici Pískovna, o které jsem vlastně točil videa. Takže na to můžete mrknout. Tady hned nalevo najdete tu v uvozovkách netradiční zastávku, na kterou jsem dělal video naposledy. Takže i na to si můžete mrknout. Jsou tady ty moje verze farmy na dřevo, nebo pily na dřevo. Jsou to verze, které jsou vlastně takhle odkrytované. Takže se můžete podívat, jak to funguje. Nově jsem zde přidělal vlastně do toho areálu tadyhle z bacviče. Což jsou ty věci. Jak vidíte, je tady asi nějaký 2, 3, 4, 5, 6 různých verzí bacvičů, takže myslím si, že byste si z toho mohli vybrat nějaký, který se vám hodí, je jich mnohem víc. Já jsem tak nějak postavil, co mě napadlo, takže se na to můžete mrknout. Taky jsem tady přidělal hnedka vedle novou sekci pro pistonové extendery. Dvojitý a trojitý, takže se můžete mrknout, jak vysunovat nebo zasunovat dva a tři písty za sebou. Takže to je asi tak všechno v téhle sekci. Pak ještě na druhé straně celého areálu najdete nově. Nevím, ne, tohle ještě ne. Tady hens je ta zastávka. Tady hens najdete nově ten BCD Full Adder. Je to vlastně počítadlo, který sčítá čísla 0 až 9, 2. A výsledkem je vždycky, já nevím, jak to říct. Výsledek je o 10 jakoby menší, respektive pokud je výsledek 18, tak vlastně na konci toho full adderu je výstup 8 a ta jakoby desítka se převádí vlastně tím výstupem carry out do dalšího tohohle full adderu, který se připojí sériově do řady a takhle se vlastně dá na tom displeji zobrazovat de facto jakkoliv, jak chcete velké číslo.
Bylo o tom už jedno video, dával jsem to možná i ke stažení, ten svět, mám takový pocit, takže se na to můžete podívat. Co tady ještě přibylo? Tohle to už tady bylo, ten přepínač. Jo, tady jsem ještě přidal ten svůj trojitý pulzní generátor, co to je? Je to jednoduchý, je to zařízení, který vystřelí třeba z dispenzeru třikrát za sebou. Takže jak jste viděli, takhle to funguje. Takže tohle je tady nový. No a poslední novinkou mám takový pocit, no poslední dvě novinky, co tu najdete, jsou zde. Za prvý tady v té farmě, což byl častý dotaz, byl změněný ten systém na vlastně přesunu těch zvířat po těch kolejnicích, kvůli tomu, že vlastně ten bug s kolejema lítacíma už nefunguje, takže to bylo změněno, takže tady je zase opět funkční verze, vypadá to tak nějak takhle, je to řešení pomocí těch obrázků, což je vlastně převzatý od uživatele DocM77, takže jsem to použil. No a v poslední řadě v tomto světě najdete, sami dobře víte, že novinkou v Minecraftu jsou redstoneové lampy, takže už zde najdete i zapojení těch sedmi segmentů s použitím redstoneových lamp. A to jak ve verzi, kde máte celý panel tvořený z redstoneových lamp, nebo ve verzi, kde jsou jenom ty segmenty jednotlivý tvořený z redstone a jejich lamp. Obojí je to funkční, obojí je možný. Takže to je asi tak všechno z tohohle nového světa. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji vám za vaše odběry. Děkuji vám za lajky. Budu se těšit na další dobrý komentáře. Budu se těšit na lajky. Budu se těšit na nové odběratele. A budu se na vás těšit u dalšího videa, takže zase někdy, ahoj.